studenti. Já jsem za vámi přijela z Karlových Varů, kde pracuji skoro 6 let na pozici projektové manažerky, takže zkušenosti s projekty mám již řadu let a troufám si říci, že jsem získala zkušenosti s podáváním projektů i s realizací. A na dnešní den jsem si pro vás připravila prezentaci, která je docela obsáhlá, tak doufám, že to za tu hodinku a půl zvládneme. Samozřejmě, pokud byste měli třeba nějaké dotazy, tak se klidně zeptejte. Není to o tom, že já tady budu hodinu a půl něco vykládat a vy se třeba ani nezeptáte. Já budu ráda, když se zeptáte a aspoň uvidím, že mě posloucháte a že vás třeba toto téma zajímá. Na začátku bych se možná zeptala jenom já vás. Jestli tady mám nějakou spřízněnou duši z Karlovarského kraje. Ani jedna. Tak, to mi je líto. A chtěla jsem se zeptat, jestli tady někdo je, kdo míří do knihovny a chtěl by dělat eventuálně třeba projektového manažera. Samí knihovníci. To bude knihovníku, to je paráda. Tak možná po mé dnešní přednášce možná svůj názor změníte, protože tato práce je velice zajímavá, aspoň z mého pohledu, tato práce mě velice baví. A pokud se vám daří a ty peníze skutečně se vám podaří získat, tak vidíte výsledky a je to opravdu, opravdu fajn práce. Takže co nás dnes čeká? Já jsem si pro vás připravila zhruba takové čtyři části dnešní prezentace. Na začátku se budeme bavit trošičku o takovém úvodu do problematiky projektů a projektového řízení a vlastně běhu toho projektu. Potom si velice stručně řekneme, co vás čeká, pokud byste zpracovávali projektovou žádost, co většinou v té žádosti je, co se tam vyskytuje. Potom si řekneme něco o finančních možnostech pro knihovny, jaké jsou finanční zdroje v rámci republiky. A na konci bych vám řekla takové praktické rady, které jsem získala právě realizací nebo přípravou projektů a na co si máte dát pozor, pokud byste ty projekty realizovali. A samozřejmě pokud zbyde čas, tak na konci bude prostor pro vaše otázky. Takže na začátek jsem si dovolila jenom takovou jednu definici, co to je vlastně projekt. Abyste si uvědomili, že to není projekt stavební, to znamená nějaký plán, kde je namalován obrázek, ale je to v tom projektovém řízení nebo v tom projektovém procesu, je to vlastně realizace jakýkoliv aktivit, které mají nějaký cíl. Je to pro určitou cílovou skupinu a určitě by tam měl být nějaký prospěch, nějaký smysl toho projektu. Potom si musíte uvědomit, že každý projekt má vlastní rozpočet, má harmonogram, většinou má omezenou dobu trvání, to znamená má začátek a konec, může mít partnery a tak dále. Strašně důležitá věc je, pokud budete psát nějaké projektové žádosti, tak vždycky byste měli do toho projektu nějakým způsobem napsat, v čem je ten projekt přínosný, v čem je potřebný a měli byste též popsat nějakou situaci a jak vlastně ten projekt tu situaci zlepší nebo jakým způsobem přispěje k zlepšení té nepříznivé situace. A také důležitá věc je to, že vlastně ten projekt, ta realizace toho projektu je určitým nástrojem k realizaci cílů, takže vlastně díky tomu projektu se něco změní. Asi znáte takovéto základní dělení investiční a neinvestiční projekty. Určitě jste slyšeli takzvané tvrdé projekty, to znamená, to jsou vlastně infrastrukturní projekty, výstavba nových knihoven nebo nějaké velké investice, opravy a tak dále. Pokud kupujete třeba nějaké velké věci drahé, tak zase je to investiční projekt, protože vlastně v rámci organizace utrácíte investiční peníze. A neinvestiční projekty, takzvané měkké projekty, to je vlastně to ostatní, to znamená vzdělávání, kultura, soutěže a tak dál, čehož vlastně vy ve vašich knihovnách, pokud tam míříte, určitě budete mít hodně těchto aktivit, určitě více než těch investičních. Tady jsem shrnula vlastně takový seznam, na co knihovny potřebují peníze. Já z vlastní zkušenosti musím bohužel říct, že naše knihovna, my máme rozpočet asi 30 milionů každý rok, nebo třeba 30 milionů, a ty peníze bohužel máme jenom na takzvaný provoz, to znamená
to znamená mzdy a energie. Cokoliv chceme dělat navíc, tak peníze nejsou. A z toho důvodu vlastně i já jsem v knihovně, je tam ta pozice projektového manažera, aby jsem získala nějaké peníze navíc, aby jsme vůbec mohli něco dělat. Takže tady jsem napsala jenom takový přehled, co vlastně všechno knihovny musí financovat. Samozřejmě, když to vezmeme úplně z vršku nebo ze zhora, tak je to pokud možno výstavba nebo rekonstrukce knihovny. Každá knihovna potřebuje čas od času opravit nebo nějakým způsobem zmodernizovat. Dále to jsou ty měkké aktivity, kulturní, vzdělávací. Každá knihovna musí pečovat o fond, to znamená uložení, zachování, restaurování, digitalizace s otazníkem, pokud je to třeba krajská knihovna. Každá knihovna by měla mít peníze na fond. My bohužel třeba letos jsme dostali 500 000 menší rozpočet než loni a ubrali nám to na fondu, takže zase máme problém, máme málo peněz na knížky. A samozřejmě na posledním místě, když možná by to mělo být na prvním, knihovny by měly vzdělávat své pracovníky, knihovníky nebo ostatní pracovníky, například pracovníky ekonomického oddělení nebo IT pracovníky, a zase je to o penězích. Já budu hovořit dále také o vzdělávacím projektu, který naše knihovna v minulých 2 letech realizovala, takže vám možná zase dám nějaký návod, kde vzít peníze a jak vzdělávat knihovníky. Ještě k mé práci projektového manažera. Bohužel, co vím, tak v rámci České republiky projektových manažerů v knihovnách moc není. Nevím, jestli vůbec ještě možná někde nějaký je, kromě mě. A vlastně jenom bych chtěla doporučit všem knihovnám, aby si zřídili tuto pozici, protože ty projekty jsou velice náročné. Pokud potom děláte projekty třeba v rámci evropských fondů, tak skutečně je to práce na 8 hodin, mnohdy i více, a nemůže tuto práci dělat knihovník jako někdy po pracovní době nebo tak nějak, to prostě nejde. Takže pokud se třeba stanete řediteli knihoven nebo budete zástupci ředitele, až nastoupíte po škole, to bych vám přála, tak se na mě vzpomněte a okamžitě si v té knihovně udělejte tuto pozici nebo tuto funkci. Jenom tady doporučuji nějaké požadavky na tuto funkci. Určitě je ideální ekonomické vzdělání nebo alespoň nějaké zaměření, protože se tam tvoří rozpočty a taková ta ekonomika tam určitě běží. Samozřejmě ideální je praxe s projekty. Já jsem teda osobně začínala absolutně bez žádné praxe. Samozřejmě každý jednou začne, ale během těch 6 let jsem teda praxi získala. Dále doporučuji, aby ten projektový manažer byl proškolen jako hodnotitel. Tady vlastně se rozumí hodnotitel v rámci evropských operačních programů v rámci České republiky, protože pokud poznáte vlastně tu hodnotitelskou činnost, nebo alespoň teoreticky, tak potom jste schopni ty projekty připravit jakoby s pomocí té druhé strany, to znamená víte, co v tom projektu nemá být, jestli mi rozumíte. Takže určitě proškolen jako hodnotitel a já jsem sama proškolená jako hodnotitelka a získala jsem spousta informací díky tomuto školení. Samozřejmě je docela důležité nadšení pro práci, protože samozřejmě ne všechny projekty, co napíšu, mi vyjdou, takže jsem vždycky zklamaná, ale pak se zase stane, že třeba nějaký další projekt je podpořen a nadšení se třeba vrátí. Co čeká vlastně, kdybyste třeba chtěli dělat toho projektového manažera, tak co vlastně je v té pracovní náplni, vlastně víceméně mé. Já sleduji výzvy, které jsou v rámci republiky, a to jsou vlastně výzvy nadací, fondů nebo ministerstev a operačních programů. A pokud nějaká výzva je vhodná pro knihovny, tak připravím buď sama nebo s nějakým týmem v knihovně návrh potom předložíme vedení knihovny a pokud samozřejmě se všichni shodneme, tak potom já vlastně připravím tu projektovou žádost a to už si potom jde ten svůj život, to znamená jde do toho schvalovacího procesu. Pokud je schválená, tak nastává realizace projektu, zase na který já nebo s nějakým týmem dohlížíme a potom já vlastně funguji jako kontaktní osoba pro ten projekt a kontaktní osoba s tím vyhlašovatelem dotace, to znamená
jsem jakoby napojená e-mailem a telefonem na toho, kdo nám ty peníze dal. A samozřejmě mě čekají průběžné závěrečné zprávy a až vlastně úplně do skončení toho projektu jsem zodpovědná za realizaci toho projektu. Tady jsem napsala zhruba 15 bodů, které byste si měli promyslet předtím, než vůbec začnete přemýšlet o tom, že začnete psát projektovou žádost. Je to strašně důležité, protože může vás přepadnout nějaké velké nadšení pro určitý projekt nebo pro určité aktivity a vrhnete se do toho po hlavě a potom můžete zjistit, že je to jeden velký průšvih. Tady bych to projela postupně, to znamená, že u každého projektu nebo u nějakého vašeho cíle, který chcete splnit, si musíte uvědomit, jaký problém ten projekt řeší, protože ten problém budete popisovat v té projektové žádosti. Zase opakuju, je to strašně důležité, že ten problém, který řeší ten váš projekt, by měl být naléhavý a potřebný. Říkám to z toho důvodu, že pokud nebude naléhavý a potřebný, tak se stane co? Co myslíte? Ne. Tak vám na něj nikdo ty peníze nedá. Takže vždycky musíte vymyslet nějakou tragédii, proč ten projekt děláte. Dám úplně jednoduchý příklad. Potřebujeme peníze na novou střechu, že jo, v knihovně. Tak musíme popsat, že ta střecha je skutečně děravá, jako řeší to, že nám tam teče, že nám moknou knížky a že pokud se to prostě nevyřeší, tak ta knihovna budeme ji moc třeba zavřít, nebo je v katastrofálním stavu a tak dále. Musíte popsat ten stávající problém. Můžete to třeba nafotit nebo nějak dokumentovat, ale je nutné říct, proč to chci realizovat ten projekt. Ta dvojka samozřejmě, každý projekt by měl mít nějaký smysl, to souvisí s tím problémem, protože když ho zrealizujeme, tak nám z něj vlastně jakoby něco v uvozovkách vypadne, to znamená nějaký smysl určitě popsat za sebe, tam se popisovat a zdůvodňovat. Ta trojka, v každém projektu, ať je to v rámci nadací nebo evropských fondů nebo operačních programů, budete popisovat cíle a výstupy. Tady pozor, protože ty výstupy většinou poslední dobou všichni chtějí čísla. Takže pokud budete nastavovat nějaká čísla, já se o tom ještě budu bavit dále, tak ta čísla nastavte reálně. Pokud je nenastavíte reálně, taky nenaplníte a budete mít potom velikánský problém. Může vám třeba v rámci operačních programů, v rámci strukturálních fondů hrozit to, že vám vezmou část dotace, což může být obrovský problém. Dále samozřejmě cílová skupina, znáte, co to je cílová skupina, to znamená, tady je velice důležitá věc a to, pokud vymyslíte třeba, vymyslím příklad, třeba vzdělávání pro matky s dětmi, v knihovně nějaké počítačové kurzy, tak je strašně důležité, abyste předem měli takzvaně ověřený zájem té cílové skupiny, to znamená, měli byste mít ověřené to, že ta cílová skupina se toho projektu zúčastní, že přijde. Pokud nepřijde, zase máte problém, nenaplníte projekt, finance budete muset vracet a máte problém. Důležité je též rozkoukat se po okolí, to znamená zjistit, ač je to třeba na ten příklad, že chcete dělat počítačové kurzy pro matky s dětmi, jestli už to v okolí nikdo nedělal. Můžete zjistit, že to dělalo mateřské centrum vedle v ulici a že o to třeba nebyl vůbec zájem. A okamžitě zjistíte, že končíte s vašima úvahama a že to prostě dělat nebudete. A je po projektu. Takže zase se musíte trošičku rozjínout kolem. Jestli ten projekt někdo dělal, jestli ano, jak dopadl, jestli byl úspěšný nebo nebyl, je to taky velice důležité. A tady ještě s tou pětkou souvisí to s tím mateřským centrem, jak jsem mluvila, aby se ty projekty neduplikovaly, jsem to řekla správně. To znamená, nedělejte to, co už někdo dělá a dělá to dobře, nemá to cenu, udělejte když tak nějaký jiný projekt nebo nějaké jiné aktivity. Šestka samozřejmě, musíme vědět, kde na ten náš projekt, na ty naše aktivity vezmeme peníze, to znamená vyhlídnout si nějaký vhodný finanční zdroj a to, kdy bude k dispozici, to znamená, kdy bude výzva, pokud byste dělali pozici toho projektového manažera, tak samozřejmě už víte, kdy které nadace vyhlašují ty své výzvy. To znamená, musíte si ten projekt naplánovat v čase, to vlastně souvisí s tou sedmičkou. Takže pokud začneme uvažovat o nějakém projektu nebo o nějakých aktivitách, tak musím vědět, kdy
kdy budu realizovat ty aktivity a kde na ně a kdy na ně seženu peníze. A tyhle ty věci, nebo spíš tyhle ty všechny aspekty musíte skloubit dohromady, protože pokud ty neskloubíte, tak zase projekt nebude. Osmička rozpočet, tak to by jsem tady mohla o rozpočtu mluvit strašně dlouho. To je vlastně nacenění aktivit, to znamená, kolik nás ty aktivity budou stát. U toho rozpočtu zase musíte vlastně ocenit všechny části toho projektu a tady je strašně důležité, abyste na něco zapomněli, protože pokud něco zapomenete, tak to najednou zjistíte a máte veliký problém, protože pokud je to nějaká třeba publicita v rámci evropských fondů, publicita je povinná, pokud nemáte peníze na publicitu v rozpočtu, tak to musíte zaplatit ze svého. S rozpočtem souvisí i ta devítka, to znamená, rozpočet se skládá většinou z dotace, může se skládat i ze spoluúčasti, ta spoluúčast bývá většinou uvedena v procentech, a pohybuje se třeba od 50% u Ministerstva kultury přes 15% u strukturálních fondů. Zase je nutné, abyste vy jako tu spoluúčast té vaší knihovny vlastně musíte zaplatit ze svého. To znamená, musíte si dát otázku, máme ty peníze nebo nemáme, kde je vezmeme, půjčíme si v bance, nebo nám ty peníze dá náš zřizovatel a tak dál. Takže zase je to důležité, pokud chcete nějaký projekt psát, realizovat, musíte si samozřejmě zjistit, jestli je tam nějaká spoluúčast a z čeho ji zaplatíte. Desítka, o tom jsme se bavili, projektový manažer, kdo bude projekt dělat, kdo na něj dohlédne, kdo ho vlastně napíše, připraví a tak dále. Není to žádná sranda, takže zase přimlouvám se za pozici projektového manažera. Jedenáctka, zase zvažte, můžete třeba být v nějaké krajské knihovně, krajské knihovny třeba chtějí dělat projekty vzdělávání a nemají třeba vůbec žádné zkušenosti. Bavila jsem se s kolegyní Volemanou, říkala právě, že na projekty taky je to o tom, kdo to bude dělat, je s tím hodně práce a tak dál. Takže zvažte ty vaše zkušenosti a vaše personální síly, protože pokud se pohrnete do evropských projektů například, tak sama ze své zkušenosti říkám, že to až taková sranda není. Třináctka zase, bavila jsem se o tom, už jsem o tom mluvila, například v evropských projektech bývá většinou povinný partner projektu, takže rozlíněte se kolem, kdo by mohl ve vašem projektu dělat partnera. Může to být nějaká nezisková organizace nebo nějaká jiná knihovna v regionu, nebo to může být třeba škola a tak dál. Takže je to určitě fajn, doporučuji, pokud budete dělat projekty, určitě je to fajn, pokud máte partnera, protože vlastně dojde k tomu síťování toho regionu a ty hodnotitelé to vidí rádi. A čtrnáctka, můžete si vymyslet nějakou úžasnou věc, třeba nějakou přednášku třeba o kosmonautice, napíšete projekt, bude tam ta přednáška a pak budete mít peníze na účtě, budete šťastní. No a pak ve finále zjistíte, jako řeknete si, no ale kdo nám to přijede udělat tu přednášku, že jo? Takže tady chci jenom říct, už dopředu si musíte zase promyslet, kdo vám to udělá, to je jedno co. Kdo vám to přijede odpřednášet, kdo vám to prostě zajistí, protože se vám fakt může stát, že ve finále zjistíte, že takový nikdo neexistuje. Ale tak to snad ne. A patnáctka, většinou knihovny jsou zřízeny nějakým zřizovatelem, to znamená, taky jsem se několikrát setkala s tím, že zřizovatel musí schválit realizaci projektu na nějaké své radě nebo na nějakém svém sezení, to znamená, může se stát, že už s tou žádostí vy musíte dát schválení toho vašeho zřizovatele. Takže zase, pokud vám ta informace unikne, vy připravíte projekt, najednou zjistíte den před tou uzávěrkou, že po vás chtějí to schválení a vy ho nemáte, tak jste v koncích a máte smůlu. Tak to byla jen taková patnáctka, abyste věděli, co vás čeká, než vůbec začnete připravovat samotnou žádost. Nějaké otázky máte? Však se ptejte. Nemáte. Tady to jenom shrnu, jak to vlastně vypadá. Vypadá to tak, že vlastně knihovna má nějaký plán v hlavě, co by chtěla dělat.
samozřejmě má nějaké i nějaké povinné aktivity, které musí dělat. Ví o tom, jaké jsou potřeby cílových skupin v knihovně, ví, jaké má možnosti, to znamená, co může, co už nemůže, na co nemá. Knihovna má samozřejmě nějaké zákony, podle kterých pracuje, má zřizovací listinu, podle které pracuje, a všechno tohle dohromady vlastně je nějakým takovým klubkem toho, co by ta knihovna vlastně mohla nebo měla dělat. Tam vznikne ten záměr. Se omlouvám, že je to pořád takové obecné, ale jde o to, abyste si uvědomili, jak to vlastně všechno funguje. Tady dám jenom takovou připomínku. Měla jsem přednášku loni v Moravské zemské knihovně a jedna paní z knihovny říkala, no my děláme dětské tábory jako knihovna. A já jsem právě říkala, že musí na všechno mít jakoby povolení. To znamená, že co nemají vyzřizovací listině, můžou mít třeba živnostenské listy a tak dál, ale aby nedělali aktivity, na které nemají jakoby nějaké povolení. A ona mi přesně říkala, že dělají tábory a že vlastně vůbec neví, na základě čeho ty tábory dělají, a že vlastně asi ani moc dělat nemůžou, takže asi budou mít problém. Takže jenom si uvědomte, že skutečně ty vaše křídla, až budete vymýšlet nějaké úžasné věci, tak si vždycky vzpomeňte na mě, že to musí být na základě něčeho, v souladu s něčím, abyste neměli nějaký problém. Takže dvojka, pokud vy začnete o něčem uvažovat, že budete psát žádost, tak já říkám, doporučuji všem, ty základní body, budeme se o tom bavit dále, si můžete připravit předem. To znamená, vezmete si normálně počítač, ve Wordu si napíšete aktivity projektu, cíl projektu, cílová skupina a tak dále, budeme se o tom bavit a můžete si to v klidu dopředu už napsat takzvaně do šuplíku, protože potom, když je vyhlášená výzva, tak třeba v rámci operačních programů, strukturální fondy, ta výzva, víte někdo, jak dlouho trvá výzva? Výzva, to znamená, že se vyhlásí se, ano, můžete dávat žádosti a kdy se to zasekne, víte to, jak je to u těch strukturálních fondů? Tipněte si, kolik myslíte. Prosím? Uberte. Dva, ano. Dva měsíce. To znamená, že třeba nějaké ministerstvo vyhlásí výzvu a máte dva měsíce na to, abyste zpracovali kvalitní, úžasný projekt vlastně do strukturálních fondů, který může mít třeba 10, 15, 20 příloh a třeba včetně stavebních povolení nebo nějakých schvalovacích řízení a tak dál. Takže dva měsíce je strašně krátká doba na to, abyste připravili kvalitní žádost. Takže tady říkám předem, pokud to jde, určitě sedněte a pište dopředu, potom budete rádi. Trojka souvisí vlastně s tím, že musíme vědět, kde na ty vlastně aktivity najdeme peníze, to znamená, z čeho to zaplatíme. A tady ten projektový proces by se vlastně zakončila tady na té stránce tím, že vlastně začneme zpracovávat žádost. Už víme, co tam bude, víme, kam to dáme a už máme i formulář, to znamená, můžeme zpracovat tu projektovou žádost. Tu projektovou žádost samozřejmě odevzdáme, potom probíhá nějaké hodnocení projektu. Pokud je projekt schválen, tak následuje podpis smlouvy s tím poskytovatelem dotace a tady zase si udělejte vykřičník, protože se mi to stalo jednou, jde o to, že pokud není podepsaná smlouva oběma stranami, tak vy většinou nemůžete nakupovat, nemůžete ten projekt realizovat a pokud to tak uděláte, tak máte problém. Jaký máte problém? Co myslíte? Když se něco koupíte předtím, než není podepsaná smlouva, jaký máte problém? Nevíte. No tak vám tu fakturu nikdo nezaplatí. To je ten problém. Pokud to nějaká vyšší, tak je to samozřejmě velký problém. Takže pozor, nenakupujte nic, pokud nemáte v ruce rozhodnutí nebo smlouvu, abyste potom neměli neuznatelné náklady. Způsob financování tady, jenom abyste věděli, že jak tečou peníze vlastně do toho projektu, je několik způsobů.
Já jsem se potkala víceméně se všema způsobama. Buď zálohu na začátek vám dá poskytovatel, potom doplatek po odevzdání závěrečné zprávy, nebo vám to dává po nějakých pravidelných zálohách, třeba každé 3 měsíce, nebo vám přijde celá částka až na konec. Jenom abyste věděli, jaké způsoby vlastně toho financování, s jakými se můžete setkat. Pokud vám dají peníze až na konci, tak je nutné celý projekt předfinancovat, a to jsem se právě už zmiňovala, to buď vám musí dát peníze zřizovatel, a nebo si vezmete třeba nějaký úvěr, ale já mám pocit, že příspěvkové organizace si úvěry brát nemůžou, takže jenom ten zřizovatel. Pokud teda podepíšeme smlouvu, tak začneme realizovat projekt, a tady zase zdvihám ruku. Třeba u těch evropských projektů víceméně existuje šílená hromada dokumentů, které musíte nastudovat a hlavně potom dodržovat. Pokud něco zapomenete, přelínete 2 řádky a neuděláte toto potom, tak máte potom velikánský problém. Takže zase tady je akorát jeden problém, a to je ten, že ty aktuální verze dokumentů bývají většinou na webu a oni se docela často mění. Takže vy si myslíte, jak úžasně naplňujete všechno, co tam je, a pak zjistíte jednoho dne, že vyměnili příručku a že v té příručce je nové, je to třeba úplně jinak. Takže pozor na to, abyste věděli, že se to bohužel děje. A nakonec vlastně projekt jsme zrealizovali. Ukončení projektu, tady jenom abyste věděli, že existuje pojem takzvaná doba udržitelnosti. Víte, co to je doba udržitelnosti? Povinná doba. Znáte to? To je třeba u operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost, o tom se možná budeme chvilinku bavit, a to je to, že třeba 2 roky realizujete projekt vlastně z evropských peněz a potom, když skončí, tak musíte 5 let ten projekt realizovat dále ve všem tom celém rozsahu. Takže to je ta doba udržitelnosti. Můžete třeba, když je to třeba vzdělávání, už můžete za to třeba vybírat peníze, to jo, ale není to o tom, že projekt skončí a skončí vlastně ta aktivita, musí to běžet dál. A samozřejmě, pokud teda projekt skončí, tak nás čeká závěrečná zpráva projektu, to znamená nějaké povídání o tom, jak byly naplněny cíle projektu, a finanční zpráva z ekonomického oddělení. Tak, to byla ta první část. Tak se dostaneme k té dvojce. Tady velice stručně jenom, já jsem si říkala, že vám to jenom tady krátce přednesu, vlastně jak napsat projekt, nebo v závorce, jak ho nenapsat a co obvyklého vás čeká v té žádosti. Je to obecně, to znamená, je to vlastně, já jsem těch žádostí napsala už strašně moc, ať to byly žádosti na různé nadace nebo i nějaké evropské projekty, víceméně se to všechno pořád opakuje. Takže pojďme na to. Mluvila jsem o tom, že si máte připravit žádost dopředu, takže to říkám znova. Zjistěte si, kdy bude výzva, a zjistěte si, jak vypadá žádost. Určitě to lze, třeba strukturální fondy, budeme se o tom ještě bavit. Žádost je nyní na webu, můžete se do ní kdykoliv zaregistrovat a přihlásit, můžete si ji stáhnout, můžete se do ní podívat, takže pokud byste měli nějaké ambice připravit evropský projekt, určitě můžete. Jak psát ten projekt? Pište ho stručně, jasně, výstižně a konkrétně. To znamená, nepište tam nějaké roztahané, nudné, dlouhé věty, které každého hodnotitele akorát znudí. Napište tam skutečně jenom to, co je nutné, víc ne. Dávejte si pozor na zkratky. V knihovnickém oboru jich určitě existuje spousta, ale určitě každého hodnotitele otráví první zkratka, která není vysvětlená, protože on ji nerozumí. A pokud je to nějaká zkratka, na které třeba ten projekt stojí, tak ten hodnotitel to nepochopí vůbec, o čem ten projekt je, a máte prostě smůlu, projekt může dostat nějaké špatné hodnocení. Takže pozor na zkratky, to platí ale obecně. Nepište žádné prázdné fráze, pište skutečnosti a popište realitu. Říkám, nepopisujte nějaké vymyšlené dlouhé odstavce, nemá to vůbec cenu. Ten vzhled textu, ta poslední odrážka, pokud je to wordovská žádost, to znamená, není to třeba nějaká elektronická žádost, tak mě to vždycky ve finále baví, protože už ten text mám víceméně napsaný,
a takzvaně se s ním ještě potom pohraju, to znamená, rozhažte ty dlouhé, nudné odstavce, udělejte tam odrážky, můžete to i vytučnit, pokud je to ve Wordu. Trošičku, a ten text vypadá, já si myslím, že vy jako vysokoškoláci určitě tu úroveň máte a pokud ty projekty psát budete, tak se to naučíte ještě víc, ale je to strašně důležité, protože když si představíte třeba A4 a jako jeden velký šedivý odstavec, anebo si představíte A4, těch odstavců je tam třeba 5-6 a teďko tam na vás třeba občas kouká nějaké tučné slovo, které je důležité, asi víte, jak to myslím, takže nebojte se poprat a pohrát se s tím textem. Já si myslím, že je to fajn, potom když se to čte, tak je to radost číst. K těm hodnotitelům, tady se jenom uvědomte, že vy jste knihovníci a hodnotitel je vlastně, hodnotitel může být učitel, může to být třeba doktor a tak dál, oboru je spousta. Jenom si uvědomte, že ta knihovničina je skutečně hodně odborná oblast a pokud napíšete odborný projekt, strašně složitě, určitě máte ty vědomosti na úrovni, tak se vám zase může stát, že se vám to vrátí jako bumerang. Ten váš úžasný projekt třeba nikdo vůbec nepochopí. Takže zase říkám, nepište zbytečná cizí slova. Pokud ano, taky vysvětlete a uvědomte si, to je můj názor, čím jakoby jednodušší ten projekt, tak možná tím lepší pro vás. Samozřejmě to třeba neplatí pro nějaké vědecko-technicko-výzkumné projekty, kde to nemůžete vyloženě jakoby zjednodušit, ale pokud je to třeba vzdělávání nebo nějaká taková věc, kultura, tak určitě se přemlouvám. Pokud to jde, vytvořte si k projektu úvodní stranu. Vy znáte, určitě děláte nějaké seminární nebo bakalářské práce. Víte, jak ta úvodní strana vypadá, to znamená, měl by tam mít nějaký název toho projektu, kontaktní údaje na toho žadatele. Pokud je to třeba na nějakou nadaci, tak si myslím, já tam třeba dávám i nějaké obrázky, takové tematické, vypadá to líp. A nějaké kontaktní údaje na vás, můžete tam dát třeba logo knihovny, logo toho finančního zdroje. Zase s tou úvodní stránkou si můžete pohrát a je to z toho důvodu, že když si představíte, že třeba nějaká nadace vyhlásí výzvu a přijde tam 200 vyplněných žádostí. A ty žádosti jsou všechny stejné, jedna jako druhá prostě. Takováhle hromada žádostí, každý tam vyplní ty kolonky, a najednou tam jeden projekt a ten má úvodní stránku, je tam obrázek a je to třeba hezké barevné a tak dále. Tak co se stane s tím vaším projektem? Prosím? No kouká tam z té hromady, že jo? A má samozřejmě daleko větší šanci, že zaujme, že se bude líbit a že ty peníze dostanete. Takže z toho důvodu, teď už vidím všechny ty projekty, jak budou mít úvodní stránky a ten můj se tam už teď všude ztratí, už nebudu mít šance. Ne, ten tak jako na okraj. Pokud plánujete získat finance, tak samozřejmě doporučuji, abyste se dopředu třeba skontaktovali s tou nadací nebo s tím finančním zdrojem. Můžete se na něco zeptat, můžete skonzultovat svůj záměr a už získáte nějaký vlastně předběžný kontakt a ta nadace třeba už o vás bude vědět. Takže zase potom přijde ten úžasný projekt z knihovny a oni už budou vidět, ano, to je ta paní Vopičková, co volala, jak se ptala, o té víme, to je zajímavý projekt. Takže zase doporučuji určitě navázat nějaký kontakt dopředu a ne tam poslat žádost prostě na tu velikou hromadu, až potom asi podle mě nemáte moc šanci. A ta poslední odrážka souvisí s tím, zase už jsem o tom mluvila, pokud budete připravovat projekty, tak takové ty velké oči, že jo, na začátku dáme tam ještě tohle do toho projektu a ještě tohle tam dáme. Takové ty velké oči já velice znám i z mého hlediska, taky samozřejmě jsem taková bývala, ale po zkušenostech radši se vždycky vraťte nohama na zem, radši tam nedejte 250 vzdělávacích aktivit, ale dejte tam třeba jenom 4, to úplně stačí pro ty knihovníky a připravte jednoduchý projekt, který zvládnete, protože pokud napíšete obrovský projekt, tak se může stát, že se v něm prostě utopíte a jednou budete z něho velice šťastní. Co nás čeká v té žádosti? Takže já jenom projedu samozřejmě název projektu. Název projektu, tak jsou dva typy názvu.
Jeden je zajímavý, pěkný a výstižný a druhý je jaký? Nudný, vošklivý, nezajímavý a nevýstižný. Takže mě vždycky nejvíc baví na těch projektech vymýšlet název, protože já to považuji za asi to nejdůležitější, protože ten název, když si představíte, že třeba kolegyně teď dělala hodnotitelku ve VISKu na Ministerstvu kultury a říkala, musím přečíst projekty do VISKu 3. A já jsem říkala, kolik jich máš? A ona říkala 400. Takže si představte, že čtete 400 projektů do VISKu 3. To jsou takové úžasné věci, jako nějaká vlastně nákup nějakého softwaru a nějakých počítačů a tak dále. Takže 400krát musíte říct, ano, ten projekt je dobrý nebo ne. Ale jenom chci k tomu názvu. Zase zajímavý název, zaujme toho hodnotitele. Je strašně důležité, kam to dáváte. Samozřejmě nemůžete tam vymyslet nějaký název, který třeba nic neříká. Do určitých třeba těch programů je vhodné napsat přímo do toho názvu, o čem ten projekt je. Protože když tam třeba chcete třeba vzdělávat knihovníky, tak napíšete vzdělávání knihovníků Karlovarského kraje. Všichni ví, co to je. Už ten projekt vůbec nemusí číst a ví, o čem to je. Když tam třeba napíšete buďme lepší, nebo lepší zítřky, nebo něco, tak je to absolutní nesmysl, že jo? Ale může se stát, že to třeba někdo vymyslí, jo? Ale doporučuji vždycky se zamyslet. Mám vymyslet nějaký hezký název, anebo konkrétní, o čem ten projekt je. Je to velice důležité. Já jsem třeba psala projekt na daci OKD, taky jsem přemýšlela, že ten název asi bude nejdůležitější z celého projektu, protože v minulém kole tam přišlo asi 700 projektů, tak jsem si říkala název, prostě buď bude název dobrý, nebo ne. A vyloženě jsem do názvu dala, myslím si, že to byla rekonstrukce pobočky nebo něco takového, ale vyloženě nuda, že jo, samozřejmě, ale ten, kdo to tam háže na tu hromadu, jo, nebo ne, tak si řekne rekonstrukce pobočky knihovny, jo, to je fajn, to podpoříme, jo, dále tom podle mě ani nečtou ty projekty. Takže zvažte název projektu. Musíme rychle dál. Tak mě potom popožeňte. Cíl projektu, tady je strašně důležitá jedna věc. Pokud nebude ten cíl projektu v souladu s výzvou, to je úplně jedno s jakou, jestli to jsou evropské fondy nebo nějaká nadace, tak máte smůlu. Takže přečtěte si cíl výzvy, můžete tam teda cíl toho projektu, cíl výzvy a můžete tam třeba i nějakou větu obsát, nenápadně ji tam vtěsnat, aby tam ten hodnotitel našel, když ji tam hledá. Nebojte se to použít, ty jejich výrazy, nevymýšlejte nějaké vaše své, ale použijte ty jejich. Může se stát, že třeba v evropských projektech po vás chtějí stručný obsah projektu. Je to na půl stránky, vy jste vysokoškoláci, víte asi, co to je. Stručný obsah projektu, to znamená, že musíte na půl stránky napsat všechno důležité o tom projektu. No, tak když se pak rozepíšete, tak najednou zjistíte, že půl stránky je pryč a že to vlastně spousta věcí chybí. Já jsem vám tady napsala takové doporučení z mé strany. Jedna věta, co je cílem projektu, jedna věta, co je cílová skupina nebo kdo. Dvě věty, obsah projektu, dvě věty o partnerech, kdo jsou partneři a proč tam jsou v tom projektu. A jedna, dvě, tři věty, aktivity projektu. Tady jsem ještě zapomněla, tam si když tak dopište, možná nějaké stručné představení toho žadatele, to znamená, jsme taková knihovna, třeba máme tolik uživatelů nebo čtenářů a chceme dělat tohle a tohle. Takže takhle by mělo asi vypadat podle mého názoru stručný obsah projektu a měly by tam být asi tyhle všechny věci. Takhle já to většinou píšu, myslím si, že to asi je podle nějakého jejich požadavku. Zdůvodnění potřeby projektu, o tom jsme už mluvili, to znamená, jenom opakuji, zdůvodnit, proč ten projekt děláme, jaká je ta strašná katastrofální výchozí situace a že ty peníze fakt potřebujeme, aby jsme zrealizovali projekt a tu situaci zlepšili. To je hrozně důležité. Dále v projektové žádosti budete popisovat aktivity. Aktivity projektu, to je jasné, to je to vlastně, co tam budete dělat v tom projektu. Můžete být třeba nějaké vzdělávání, nebo nějaká investiční akce, nebo nějaké kulturní přednášky a tak dál. Všechno, co děláte, jsou vlastně aktivity a ty toho aktivity musíte
seřadit do nějakého harmonogramu. Tady jenom, abyste si uvědomili, že ty aktivity mohou buď být za sebou, to znamená třeba, když stavíte dům, tak nejdřív uděláte díru, pak uděláte hrubou stavbu, pak uděláte omítky, střechu a máte hotový dům, ale ty aktivity mohou běžet i vedle sebe, to znamená třeba vzdělávání, máte tři kurzy a běží současně, takže abyste si uvědomili jenom, jak to jde. Tady jenom důležitá věc, pokud děláte například evropské projekty, ty projekty jsou většinou dvouleté, tříleté, dejte si pozor, pokud byste nějaký projekt připravovali na začátek a konec toho projektu, tady je problém ten, že pokud třeba podepíšete 1. května smlouvu, tak 2. května nebudete mít plný sál třeba knihovníku a vzdělávat, protože to není to možné. Vy si ty aktivity musíte připravit. Takže tady doporučuji skutečně aspoň 2 měsíce na začátek si dát takový start projektu, na konci taky, protože budete zase dělat závěrečnou zprávu, abyste se nestrhli, abyste to všechno zvládli. Partneři, o těch jsme se již bavili, zase je fajn, pokud v projektu jsou. V evropských projektech většinou bývají jakoby povinni. A zase koho za ty partnery, tady jenom bych chtěla říct solidní, prověřené organizace. My spolupracujeme s knihovnami, spolupracujeme třeba s mateřským centrem, s ochránci přírody jsme připravovali projekt, se svazem důchodců České republiky, spolupracujeme i se stacionářem, který se stará o postižené děti. Takže až budete v těch knihovnách, tak se nebojte rozhlínout kolem a zkuste se skamarádit tady s těmi organizacemi a můžete spolu připravit potom zajímavé, pěkné projekty. Cílová skupina, takže každý projekt má cílovou skupinu, každý projekt je pro někoho určený a téměř v každém projektu vy tu cílovou skupinu musíte popsat, napsat, co tu cílovou skupinu trápí, proč ten projekt děláte, vlastně co pro tu cílovou skupinu ten projekt zlepší, co jí přinese. V evropských projektech dokonce chtějí, aby vy jste předložili k té žádosti nějakou zpracovanou analýzu, která vlastně bude popisovat ten problém té cílové skupiny. To znamená, třeba my jsme dělali vzdělávání knihovníků a museli jsme k tomu projektu 2 roky zpátky vlastně předložit zpracovanou analýzu, to znamená, jaké mají knihovníci v našem kraji vzdělání a jestli mají zájem o tom účastnit se vzdělávacích aktivit projektu. A zase ta analýza, pokud máte 2 měsíce na přípravu projektu, jak se tamhle student ptal, tak zase by bylo fajn, kdybyste si ji připravili dopředu. Tak rozpočet, pokud budete psát rozpočet, tak každý si třeba řekne, no tak tam dáme ještě tu kopírku, že jo, kterou chceme už 2 roky koupit, pak tam ještě dáme třeba nějaký foťák by se nám hodil a tak dál, že jo, nenápadně tam propašujeme, ale takhle bohužel to nefunguje. Samozřejmě nějakou techniku tam dát můžete, ale musíte s citem, musíte odhadnout, co vám tam projde a co už ne. Zkušený hodnotitel to pozná, když se chce takzvaně knihovna vybavit a skutečně vám ten projekt prostě schodí ze stolu, pokud zjistí, že chcete třeba udělat kurzy pro 5 lidí na počítači a třeba si chcete koupit 30 počítačů, že? To je jasný. Takže musíte přemýšlet, aby ty položky v rozpočtu aby byly v souladu s těmi aktivitami. Tady je strašně důležité, to tady jsou děti vykřičník. Pokud se dělá rozpočet, tak vlastně noční můra toho, kdo ho dělá, je ta, aby co? Aby na nic zapomněl. Ano, v evropských projektech je noční můra publicita, protože máte vloženě manuál na publicitu, kterou musíte dodržet. Takže jenom tady jsem napsala, na co se zapomíná. Zapomíná se třeba na stavební dozor, pokud děláte stavební projekt. Zapomíná se na audit, pokud dostanete třeba z evropských peněz, já nevím, 5 milionů, tak ten audit může být sakra drahá věc, může stát několik desítek tisíc korun. A ten audit většinou bývá uznatelný náklad. Takže tady si uděláte vykřičník. Zase vždycky se musíte zajímat, jestli je nutný audit, není. Pokud není, vůbec ho nemusíte řešit. Pokud je, tak se ho snažte nacpat do rozpočtu, pokud to samozřejmě jde. Ne vždycky to jde, ale z 90% to jde.
bankovní účet, většinou ty projekty mají svůj účet, pokud jsou trošičku větší. To znamená zase, pokud máte 2-3letý projekt, vedení toho účtu může být několik tisíc třeba ročně a zase se vám to může prodražit. To znamená, určitě je to uznatelný náklad. Takže publicita, musím trošku zrychlit, publicita, už jsem se o tom bavila, nastudovat manuály a dodržovat. Chodí kontroly u evropských projektů, pokud nemáte vlajku na stole Evropského fondu nebo Evropské unie, máte obrovský problém. Obrovský. Výstupy z projektu, zase už jsem o tom mluvila, nastavte reálně. Tak, dostali jsme se nějaký dotaz k této části, to znamená, jak připravit žádost, jak vyplnit žádost. Nemáte? Nemáte. Takže jste všechno pochopili. Tak, dostali jsme se k té trojice, to znamená dotace konečně k těm finančním zdrojům. Já jsem to tady rozdělila, teda strukturální fondy budu používat v té prezentaci zkrátku SV. Pak se krátce zmíním o komunitárních programech. Potom se pobavíme o ministerstvu kultury, které má nějaké vhodné finanční zdroje pro knihovny. A nakonec vám řeknu, ukážu vám i nějaké fotky, které jsme využili my v Krajské knihovně v Karlových Varech, finance z nadací a fondů, a pořídili jsme si spousta zajímavých věcí. Tak, na začátek bych vám jenom řekla takové informační kanály, ze kterých já čerpám a kde vlastně získávám informace o těch výzvách. Takže určitě e-dotace, zajímavý web, potom dvojka, web pro neziskovky. Tady máte možnost, aby vám posílali mailem grantový kalendář, to znamená nějaké grantové novinky, a funguje to tak, že mi jednou za 14 dní, myslím, nebo za týden, přijde mail a jsou tam aktuálně vyhlášené výzvy. Takže já si vlastně nemusím složitě někde lovit výzvy na webu, ale chodí mi to mailem, já to vždycky jenom projedu a pokud tam je něco vhodného pro nás, tak s tím pracuju dále. Samozřejmě Národní knihovna České republiky, znáte web, jsou tam nějaké finanční zdroje pro knihovny, pokud tam trošičku zapátráte, a zajímavý je též institutumění.cz, zase vám můžou chodit novinky mailem. Strukturální pomlčka fondy, to je centrální web pro strukturální fondy. Ten já používám velice často a pokud se na něj podíváte, tak je tam vlastně to minulé období 2004 až 2006 a je tam to nové období a jsou tam vlastně úplně všechny operační programy, které jsou v rámci republiky. Jsou tam i ty dokumenty, jsou tam výzvy a je tam odkaz na ministerstva, která je spravují a tak dál. Takže určitě tenhle web, pokud se třeba, pokud budete třeba připravovat nějakou seminární práci o strukturálních fondech, určitě doporučuji tu pětku. Ta šestka souvisí s Evropským sociálním fondem, to znamená vlastně dva operační programy, dva nebo tři, jsou financovány z Evropského sociálního fondu, z SF, a pokud teda zase budete pátrat, které a jak to vypadá, tak doporučuji tu šestku, to je takový centrální web pro ten Evropský sociální fond. A pokud byste se chtěli podívat, jak vypadá žádost do těch operačních programů nebo obecně do strukturálních fondů v rámci republiky, tak existuje webová žádost, která je na té adrese, tam ji najdete. Můžete se do ní přihlásit a můžete se podívat, jak vlastně vypadá vyplňování žádosti. Vyplňuje se to vlastně na webu online. A zase doporučuji nepřipojovat se na internet s tím, že to tam budete někde vymýšlet. To je takové nepraktické. Já doporučuji, já jsem se taky i tak připravovala, že jsem si tu žádost připravila do Wordu a pak to jenom kopírujete přímo do té webové žádosti, je to lepší. Tam se to pořád ukládá, pak to spadne, pak vám to úplně zmizí. Takže tenhle web prostě funguje šíleným způsobem, ale určitě se s tím dá nějak poprat. Takže doporučuji připravit ve Wordu a skopírovat. Jenom stručně strukturální fondy, jak to vypadá. Asi víte, že teď běží to druhé období 2007 až 2013. Mělo by sem přijít 26,7 miliard euro. A abyste jenom viděli, že jsou vlastně dva fondy. Je to ten investiční fond a Evropský sociální fond. Ten první fond je pro ty infrastrukturální projekty, pro ty investiční, a druhý je pro ty měkké neinvestiční projekty, třeba pro vzdělávání, kulturu, sociální věci a tak dál. Měli jste nějaký třeba předmět tady o strukturálních fondech, nebo máte nějaké vědomosti? Ne, nemáte.
Tak jenom velice stručně, jenom abyste viděli, že 24 programů, je to strašné, 24 operačních programů. Každý ten operační program má vlastně nějaká pravidla, abyste viděli, že jsou takzvané tematické programy a regionální programy, ty tematické. Jak vidíte na tom na slajdu, tak je vlastně to je podle nějakých témat, to znamená životní prostředí, doprava, vzdělávání. Pak máme regionální operační programy. Ty jsou pro knihovny důležité, protože z nich můžou čerpat. Já z nich ještě, o tom ještě budu mluvit dále. Regionální operační programy, takzvané ROPy, těch je 7. A to je snad jediný ze 2 ze 3 zdrojů, kam si ty knihovny dosáhnou. To znamená, pokud by chtěli udělat novou knihovnu, rekonstruovat, vybavit, tak jsou to právě ty ROPy. Já o tom ještě budu mluvit dál. Potom, abyste viděli, že Praha má 2 operační programy svoje, konkurenceschopnost a adaptabilitu. Potom máme nějakou územní spolupráci, to znamená nějaké přeshraniční projekty, mezinárodní a nadnárodní spolupráci, těch je 7. A jenom abyste viděli, že každý ten program, ten operační program většinou má na starost nějaké ministerstvo a spravuje ho. Všechny tyhle informace jsou právě na webu na těch strukturálních pomlčka fondech. Tak. NUTS 2 se znáte, to je územní jednotka, vlastně, která je uměle utvořena, aby mohla Česká republika čerpat z evropských peněz. Tak jenom abyste věděli, že v republice je 8 těch NUTSů a 7 má vlastní ROP, Praha ROP nemá. Možná znáte ty názvy Severozápad, Severovýchod, Jihovýchod. Tady jsme, myslím, ten Jihovýchod asi. Jihomoravský kraj Vysočina, je to tak. Jsem to nějak zjistila, tak asi, jestli je to správně, Jihovýchod. A tady právě jsem napsala červeně, že z těch ROPů právě lze čerpat většinou na výstavbu knihoven, vybavení, zlepšení té infrastruktury, vzdělávání, takže pokud knihovny čerpá, tak z těch ROPů. Jsou to vlastně investiční peníze, tvrdé peníze. A jenom abyste viděli, že tyhle ty ROPy administrují takzvané regionální rady soudržnosti a tady je strašně důležité to, že pokud vy budete mít nějaký záměr, nějaký plánovaný projekt, tak je strašně důležité, aby o tom vašem plánu projektu věděl. Kdo, myslíte? Ano, výborně. Zřizovatel, váš zřizovatel, protože vlastně pokud o něm nebude vědět, tak nebudete mít takzvanou politickou podporu toho projektu. Vy si můžete vymyslet 10 projektů v té vaší knihovně, to je hezké, ale pokud o tom projektu nebude vědět politické vedení kraje nebo města a nebude ho takzvaně chtít potom jako protlačit, když to řeknu, tak ten projekt má velice malou šanci na úspěch. Takže u těch ROPů to funguje tak, že většinou třeba u nás kraj má nějaký indikativní seznam plánovaných projektů, které on chce podpořit v budoucnu. Slíbí spoluúčast a tak dál. Takže třeba ví, že knihovna tam má 1-2 projekty a potom, když se ty projekty podají do toho ROPu, tak je schvaluje vlastně ta regionální rada toho kraje a tam právě sedí ty politici. Takže abyste jenom věděli, že si musíte předjednat vlastně zájem z toho vedení toho kraje. Integrovaný operační program do toho se zhruba rok chystá asi 5 nebo 7 knihoven, že by se zřídili digitalizační pracoviště. Já jsem bohužel nebyla měsíc zpátky na semináři v Praze, byla jsem nemocná, takže nevím, jak to aktuálně vypadá, ale přes mail mi paní Cenková sdělila, že knihovny by měly pořád mít šanci žádat, tak uvidíme, jak to bude vypadat dále. Operační program Lidské zdroje a zaměstnanost. Z tohoto programu my jsme žádali naše knihovna v tom minulém období právě na to vzdělávání a já si ho pořád hlídám a spíš moje zbožné přání je, abychom mohli z té 4 jedničky žádat na to vzdělávání pro knihovníky pokračující. Zase mi paní Cenková odpověděla přes mail velice strohou, stručnou větou, že to půjde. Ale já ruku za to do ohně absolutně nedám, vůbec to nikde nešiřte, protože já pak dostanu vynadáno, že jsem vám tady něco řekla a bude to úplně jinak. Tam to totiž vypadá tak, že já to tady potom mám, pak se na to můžete klidně podívat. Já tady mám takový hromady různých programových dodatků a tak dál. To se vždycky všechno nastuduje. Pak je výzva. A ta výzva může vypadat trošičku jinak. Chybí tam to slovo knihovna nebo chybí tam nezisková organizace a tak dále. A už máte úplně smůlu, jo. Takže zase je vždycky nutné počkat na tu finální výzvu, jestli teda bude možno žádat nebo ne. Takže ta 4 jednička je moje přání,
spíš si říkám, bůh, jak to dopadne, ale ta 4.1 je víceméně jako prvotně zaměřená na vzdělávání úředníků veřejné správy. Takže a někde jsem tam našla takovej dověteček, že můžou žádat organizace zřízené právě tu veřejnou správu a samosprávu. Takže i ty knihovny někde tam jako skované jsou, ale ve finále, jestli v té výzvě budou, uvidíme. Snad ano. Přeshraniční spolupráce určitě taky doporučuji operační programy. Pokud máte nějakého zahraničního partnera, tak s ním můžete dělat různé semináře, můžete dělat nějaké workshopy, výměny zkušeností, určitě je to fajn, když se ty knihovny trošku poznají. My sami jsme dělali asi 2 nebo 3 ty přeshraniční projekty, takže se toho nebojte, akorát teď to nové období je zrádné v tom, že dřív vám nějaký zahraniční partner podepsal prohlášení, byl partner, pak se ho v životě třeba už neviděli, že jo. A teď to období je bohužel takové, že oni přitvrdili a skutečně to partnerství musí být výrazné, opravdu výrazné a musí existovat a ten partner tam musí mít nějakou fyzickou roli v tom projektu. Takže pokud přeshraniční partnerství je jen takové vlažné a partner tam nemá žádnou roli, tak vůbec nepočítejte s tím, že na ten projekt někdo podpoří. Tady bych se jenom malinko chtěla pochlubit. My jsme dělali projekt právě, jenom abyste viděli, že to jde, vzdělávání knihovníků Karlovarského kraje. Ten projekt byl 2letý a jenom abyste viděli, co z něho vypadlo. Účastnilo se ho celkem 27 knihoven, prošlo nám 209 účastníků vzděláváním a 40 osob, vlastně ten poslední řádek, si udělalo takzvaný ECDL certifikát. To asi víte, to je vlastně počítačový, mezinárodně uznávaný počítačový certifikát počítačové gramotnosti. A partnery byla Národní knihovna a městské knihovny v Sokolově a v Chebu. A právě v tomhle vzdělávání, které vlastně zahrnovalo odborné vzdělávání, komunikační dovednosti, IT vzdělávání a jazyky, bychom chtěli pokračovat nadále. Takže uvidíme, jak budou vhodné výzvy nebo nebudou, ale jenom abyste viděli, že to jde, ty evropské projekty dělat. A ta částka, to tady koukám nemám, dostali jsme, nahoře, asi 1 600 000 jsme dostali. Takže docela pěkná částka to byla. Tady o tom jsem mluvila, to je vlastně ta paní Cenková, která mi pořád píše, že z té 4.1 žádat budeme moci. Doufám, že tady není nikdo z ministerstva vnitra, aby mě tam teda potom řekli, že tu kožičkou v těch Varech už zabije. Ale jako říkám, snad na to bude moci, aby jsme mohli žádat. Tak, to byly ty strukturální fondy. Máte k tomu nějaké otázky? Asi ne. Říkám ten web, pokud chcete nějaké informace, tak určitě doporučuji ten web, tam je úplně všechno. Včera jsem shodou okolností byl u nás v Karlových Varech v knihovně takzvaný veletrh komunitárních programů. Vy se možná jako vysokoškoláci účastníte nějakých stáží výměn. Běží tady něco? Jaké školy, spoluprát? Začínáte. Tady chci jenom říct, abyste věděli, jaký je rozdíl mezi strukturálními fondy a komunitárními programy, vlastně ty strukturální fondy, já jsem o tom nemluvila, finance ze strukturálních fondů můžou žádat jenom ty regiony, to jsou právě ty NUCy, které mají nižší než 75% průměru HDP Evropské unie. Jsem to řekla správně, doufám. Proto můžeme žádat ze strukturálních fondů. Proto Praha třeba nemůže ze všech žádat, protože má vyšší právě to HDP. A komunitární programy tam můžou žádat všichni bez rozdílu HDP. Je to jedno. Většinou to jsou nějaké víceleté projekty nebo programy a víceméně to na nějaké neinvestiční věci, to znamená kultura vzdělávání nebo nějaké studie. A důležité je tam to partnerství, to znamená, pokud do toho půjdete, tak musíte mít partnery, 2, 3, 4 partnery v rámci Evropy. Jenom souhrná informace na tom MFCR, Ministerstvo financí, tam je takový hezký přehled o těch komunitárních, pokud byste to nějak potřebovali. Je tam jejich asi 17 těch komunitárních programů v současné době, ale pro knihovny nejsou všechny samozřejmě vhodné. Takže si to můžete projít. Já jsem vlastně vybrala 2 takové vhodné pro knihovny. Je
to program celoživotní učení a z toho jsou vhodné dva, Leonardo da Vinci a Grundtvig. To Leonardo, vlastně to jsou nějaké odborné vzdělávání a Grundtvig je vzdělávání dospělých, celoživotní vzdělávání dospělých, takže zase nějaké výměny, nějaké pilotní ověřování nějakých navržených vzdělávacích aktivit a tak dál. Že pokud byste do toho chtěli jít, tak určitě doporučuji a můžete tam získat vlastně až 100%, takže je to docela fajn, ta podpora. A tady ty programy, tady vlastně ty peníze plynou přímo z Evropské unie, z Bruselu a tady vlastně fungují takzvané národní agentury. Třeba u toho celoživotního učení funguje Národní agentura pro evropské vzdělávací programy a pak ještě třeba znáte možná tu Národní agenturu Mládež v akci, znáte? To jus.cz, možná znáte. Možná ne, nevím, jestli jste využili. A potom takový druhý program je ta kultura, Culture, se to jmenuje Culture 2008. A zase na tom webu, tam jsem zapomněla 3V, takže určitě 3Včka tam přidejte. Tam jsou všechny informace zase přeshraniční, kulturní, inovativní projekty mezi kulturníma organizacemi. Tak a dostali jsme se k těm zdrojům v rámci kultury, ministerstva kultury, takže velice rychle to projedeme. Určitě víte, že na ministerstvu působí odbor umění a knihoven, to určitě víte. To musíte vědět. A tam existuje takzvaná knihovna 21. století, má takovou hezkou zkratku K21. Ale kdyby to aspoň byly takové peníze, jak se to tváří, ale bohužel nejsou. A já jsem tam napsala 4 ty odrážky, to znamená ty témata projektu, které můžete podávat. Tam to funguje tak, ta 21. století, že vždycky do 10. ledna toho kterého roku podáte projekty a do konce března víte a do konce roku vlastně projekty realizujete. To znamená, jsou to takové ty měkké projekty, nějaké národnostní kultura národnostních menšin nebo nějaké vzdělávání, výchovná činnost a tak dál, nebo restaurování. A bohužel musím říci, že tenhle ten program je rok od roku nižší a nižší podpora z něho a třeba se vám stane, že na projekt dostanete 5000 korun třeba. Takže to jsou prostě peníze, opravdu strašně malé. Sedí tam vždycky taková komise velikánská, která to všechno hodnotí. A 5000 korun, konec. Takže 5-10, když dostanete 15, tak už je to úspěch. Tak. Takže já si myslím, že tady ten program půjde asi, mám pocit, že jsem slyšela, že ho mají úplně rušit. Nevím, ale bohužel ministerstvo nemá peníze. VISK 2, VISK, až VISK 9, znáte VISKy? Určitě znáte, takže vůbec nebudu říkat nic. Znáte VISKy, zase jednoduchá žádost a tam to funguje tak. U TIKA 21, tam dostanete 50% dotace, 50% spoluúčast a tady u toho VISKu to funguje 70-30. Takže ta dotace je trošičku vyšší a uzávěrka je stejná zase 10. ledna. Tady jsem vám jenom chtěla prozradit, nebo spíš poradit druhý odbor, který funguje na ministerstvu, a to je takzvaný ORNK. Tam to máte celé rozepsané a tam jsou programy, jich tam asi 7 nebo 9, z kterých můžete financovat aktivity pro postižené seniory nebo nějaké lokální významné tradice. My jsme třeba loni dostali peníze na Karlovy Vary, slavili 650 let svého vzniku, takže jsme udělali asi 3 takové docela pěkné přednášky. Jsou tam peníze na programy pro Romy, menšiny, cizince. Takže si to můžete projít, víceméně knihovny můžou žádat do všech a zase 70% získáte, 30% spoluúčast. A tady se dávají trošičku větší peníze, tady třeba můžete dostat 30 tisíc nebo 40. Koncem roku jsou tyhle ty programy a vyhlášeny teda na podzim a uzávěrky jsou koncem roku. Tak. A už se dostáváme k nadacím. K těm ministerským penězům máte nějaké dotazy? Asi ne. Tak a teďko projedeme nadace. Já už to bude taková hodně praktická část. Já vám víceméně ukážu nadace, které využila naše knihovna, kde jsme byli úspěšní. A vlastně vám ukážu, kde všude se dá žádat a získat nějaké peníze na činnost. Vlastně naším největším takovým donátorem je nadace ČES.
webovou stránku tam máte uvedenou a čest dává víceméně na všechno. To znamená, pokud to bude vzdělávání, vybavení, nová okna, nebo to bude nákup fondu, počítače, cokoliv, tak samozřejmě nedá všem na všechno, ale pokud budete úspěšní, tak vám to zaplatí, ale musíte se tam nějakým způsobem zaháčkovat u ČEZu. Tam to funguje tak, že jsou takzvané regiony, jenom uzávěrka je na podzim, můžete to třeba i poradit, pokud jste napojeni na nějakou knihovnu a není v Karlovarském kraji nebo Plzeňském, teda ještě Plzeňský kraj tady, není tady nějaká konkurence z Plzeňského kraje, není. Tak to klidně můžete všechno říct. A nadace ČEZ má na podzim uzávěrku a naše knihovna během asi 5 let získala přes 2 miliony korun. Tady vám ukážu na co. První dotace byla docela pěkná, protože jsme dostali skoro 1 milion korun na fond. Přestěhovali jsme se do nové budovy a na základě toho jsme je oslovili, takže to bylo docela fajn. Potom jsme získali peníze na nové počítače a Bibliobox. Víte, co to je Bibliobox? Prosím? Nevíte? Bibliobox já vám ukážu na obrázku. Víte co, až bude Bibliobox, tak já vám ho ukážu. Takže nám ČEZ zaplatil Bibliobox, máme 2. Jeden nám zaplatil Karlovarský kraj. A 250 nestojí, stojí 170. Těch 80 tisíc jsme tam protlačili v tom projektu na publicitu, takže jsme si koupili trička, šňůry na krak a co ještě, tašky jsme si koupili hadrový. Takže vždycky, jo, to jsem zapomněla, vždycky do každého projektu se snažte protlačit peníze na publicitu. Vždycky se v knihovně hodí šňůry na krk, klíčenky, propisky. Nemáme peníze na to. A tady v tom projektu jsem protlačila, to bylo úžasné, 80 tisíc korun. Takže jenom si vemte příklad. DVDčka, půjčujeme od minulého roku, půjčujeme DVDčka. Je to asi dost neobvyklá služba, možná, že jsme mezi prvníma, ale ČEZ nám zase zaplatil nějakým způsobem, jsme ho, když si ukecali, že nám dal 50 tisíc na DVDčka a máme české filmy, půjčujou se, takže doporučuji určitě, pokud budete v knihovnách a budou peníze, tak do toho běžte. A loni jsme udělali krásné dětské hřiště, žadatel byl teda krajský úřad, já jsem teda ten projekt připravila, napsala, oni ho teda, i jsme ho vlastně poslali poštou, takže oni ho podepsali vlastně. Ale žadatel byl proto, že pozemek je jejich, jo, pozor na to. Takže my jsme vlastně postavili hřiště vedle knihovny, ale protože pozemek je kraje, tak žádal oficiálně Karlovarský kraj. Takže hřiště máme, já vám ukážu fotky. Tak, to není hřiště tohle, a to je co? Ano, to je ten náš úžasný Bibliobox, je to vlastně krabice plechová, vidíte, že je docela velká. A protože naše knihovna je na kraji města, jede se k nám docela dlouho od centra, tak jsme vyřešili to, že jsme koupili 2 ty Biblioboxy a jak je tam nahoře to žlutá, ty šipečky nahoru a ta žlutá, ten žlutý obdélníček, to tam se hážou ty knížky, tam je nějaký mechanismus, který takhle sjede dolů s tou knížkou, ta knížka tam nějak zůstane, pak to se vyjde nahoru. Ale dřív jsme ho vybírali 2x týdně a teď můžu říct, že se vybírá už denně a je plný. Občas nám tam sice hodí nějaký třeba starý vošklivý svoje knížky, které už nechtějí, ale to už jsme nějak vyřešili. Takže pokud jste neznali Biblioboxy, určitě říkám, stojí 170 tisíc. Pokud byste měli třeba zájem i nějakou firmu, která ty Biblioboxy, je tady asi jedna v republice, která je nějak dodává, tak se pak na mě obraťte, já vám můžu dát kontakt. Tak, tady je to naše hezké hřiště. Hřiště je z akátového dřeva. Je moc hezké. A jsme na něj hrozně pyšní. Já vám ještě řeknu, jak jsem si pohrála s názvem, to vám musím říct. Protože já jsem seděla s mojí kolegyní Martinou, jsme seděli v kanceláři a já jsem říkala, Martino, musíme vymyslet nějaký hezký název. A tak jsme půl dne jsme seděli a půl dne jsme vymýšleli nějaký hezký název. A protože to byla knihovna a byl to kraj, tak já jsem říkala, musíme to propojit, aby to z toho názvu bylo jasné. Tak jsme vymysleli pohádkové hřiště. A kde? Na kraji města. Proč na kraji města? Totiž ten název obsahuje strašně moc věcí. Jo? Ta pohádka je knihovna. Ta pohádka je knihovna, protože knížky, pohádky jsou v knihovně. Tak to je jasný, to všichni jsme pochopili. Že? Na kraji města.
kraji bylo velké K, protože žadatelem byl kraj, to taky chápeme. A na kraji města ještě jednou, protože knihovna i kraj jsou opravdu tvrdě na kraji města a je to daleko. Takže ten název, si troufám říct, byl hrozně hezký a takový povedený. A já jsem to teda poslala na tu nadaci, nadace schválila projekt, úžasné, všichni nám peníze jsme samozřejmě dostali. A pak to šlo do rady. Do rady šlo hřiště a z rady teda vylezl jiný název. Už teda nebyl pohádkový. Pohádka zmizela, pohádka se jim asi nelíbila. A na kraji hřiště byl ale malé káčko. Asi jim to připadalo moc takové ironické, nebo nevím. Takže hřiště se oficiálně jmenuje Dětské hřiště na kraji města. Což je teda nuda, ale já bohužel, mě to mrzí, ale bohužel, jenom byste věděli, jak vznikl název, ale bohužel nebyl potom podpořen naším politickým vedením. Víceméně je to naše hřiště a máme ho moc rádi, akorát doufám, že tam zůstanou ty stromy, protože teďko se u nás tam v areálu dělá nějaká šílená čistka stromů kvůli bezpečnosti, tak doufám, že nepřijdeme o ty dva krásné stromy, co tam jsou. Takže kdybyste přijeli do Karlových Varů někde, tak se určitě přijďte podívat nám do knihovny na naše hřiště. Tady ještě detail, je to akátové dřevo, pod tím je vlastně písek a můžu říct, že my chodíme kolem na oběd a vždycky se tam chceme sednout, ale nějak nemáme čas na to. Tak tady ČES, jenom to přeskočím, protože to si můžete najít na webu, tady ČES, kam se podávají žádosti, takže vy budete asi pravděpodobně, pokud se tady z toho Brna a okolí, tak se podávají, prosím, podávají se asi do těch Dukovan, takže na webu si můžete najít adresu, kam se podávají žádosti. Klausovi tady se jenom zmíním o tom, že Klausovi mají svůj fond, podporují seniory, podporují vzdělávání, takže pokud vaše knihovny budou mít počítačové učebny, jak už doufám, že všichni budou, protože je to dneska už takový trend, Klausovi každý rok, už vlastně třetím rokem, vyhlásili takový svůj program, který se jmenuje Seniori komunikují. A my jsme už po třetí letos, už to vím, oficiálně získali podporu, takže dohromady skoro 200 000 korun. A zase budeme připravovat květen, červen, 4 kurzy pro seniory, pro 40 lidí. A jenom abyste viděli, jaká je tam konkurence, tak tam přijde vždycky takových 600 projektů. Takže jste viděli, a vyberou jich asi tak 30. Takže tam obrovská konkurence u těch Klausů, ale my jsme byli úspěšní, takže z toho mám velikou radost. Tady je jenom fotka z kurzu, tam můj kolega, lektor. Byla u nás paní Klausová. Můžu říct, že vypadala velice hezky, byla strašně taková příjemná. A sama udiveně jsme na ní koukali, říkala, že až skončí s tím úřadováním, že neumí asi vůbec na počítači, a že se sama do toho kurzu přihlásí, takže jenom abyste věděli. Tady jsme vlastně dělali takové setkání s těmi seniory, s paní Klausovou. Jenom chci jenom říct, že jsme asi 2 roky zpátky nebo 3 využili nadaci na ochranu zvířat, jenom abyste věděli, že třeba ta knihovna může také dělat vzdělávání v enviro oblasti, to znamená nějaké přednášky o ochraně zvířat. Určitě ta knihovna potom zase vypadá trošičku jinak, že se nebojí do nových věcí. A tenkrát jsme dostali 15 000 a 50% vlastně byla spoluúčast nebo dotace 15. Nadační fond je NST. Tady jsem si říkala, jestli máte třeba ve svém okolí někoho, kdo potřebuje nové sluchadlo, příspěvek na vozík nebo nějaký bezbariérový přístup do paneláku. Určitě máte spousta známých. Pokud je nějaký prostě handicapovaný, tak určitě ať se podívá na tenhle web a zažádá si o podporu, nebo ještě podporu taky psí útulky, jestli znáte nějaký psí útulek, tak taky, ale my jsme jako knihovna dostali 100 000 korun. Bylo to takové neobvyklé, protože oni primárně podporují právě tyhle ty handicapované, ale protože v té spodní části slajdu vidíte, na co, to KKKV je prosím vás naše knihovna, jo, to se tam třeba objevuje. To je vlastně projekt, který jsme podali my a my jsme z toho koupili zvukové kazety na naše oddělení pro nevidomé, nějaké kompenzační pomůcky, kazeťáky, které jsme půjčili domů nevidomým. Dělali jsme z toho kurz znakovky pro studenty, platili jsme z toho tlumočení pro neslyšící a říkám, byla to úžasná částka loni a udělali jsme z toho takové zajímavé věci.
Tady vidíte, děláme tlumočení pro neslyšící, to je náš sál a jezdí k nám vždycky tlumočnice z Prahy, paní Boháčková. A neslyšící chodí kolem 10-15, naučili se do knihovny chodit, knihovnu mají rádi a my jsme velice rádi, protože si myslíme, že knihovna by měla být právě tím komunitním centrem pro všechny, pro seniory, pro handicapované. A nám se to teda podařilo, zatím daří se nám to naplňovat. Komunitární program, který jsme využili, byl právě ten Grundvik. A jenom abyste viděli, že to jde, kolegyně se zúčastnila nějakého přípravného setkání v roce 2007 v Londýně a setkala se tam se 4 partnery s tím, že jednou v budoucnu možná bude nějaký společný projekt v oblasti celoživotního vzdělávání. A z toho Grundviku se vlastně platí, dostanete peníze na letenku a kapesné na pobyt. To znamená, abyste mohli někde bydlet a něco tam jíst, takže určitě zajímavé peníze. Lesy České republiky. Tak tady jsme se dostali. Lesy České republiky dávají obrovské peníze, ale může žádat neziskovka. Takže ve spolupráci s nějakou neziskovkou se můžete domluvit. Neziskovka samozřejmě žádá a vy můžete v tom projektu být jako partner. To znamená, ty aktivity se třeba můžou dělat u vás. Určitě to jde nějakým způsobem vymyslet. A my jsme takovýmhle způsobem získali 100 000 korun předloni a udělali jsme docela pěkné zajímavé věci v knihovně ve spolupráci s občanským sdružením Český svaz ochranců přírody. Teďko aktuální uzávěrka je do konce května. Pokud máte třeba někoho, komu byste mohli poradit, tak tu informaci můžete předat. Výbor dobré vůle zase. Neziskovky můžou žádat. Zase, pokud máte ve svém okolí někoho, kdo potřebuje peníze, třeba je to senior, nebo je to nějaké dítě z dětského domova, potřebuje stipendium a tak dál, určitě na tenhle ten web se podívejte. Ty uzávěrky jsou tam buď průběžné, to znamená, že se může žádat kdykoliv, anebo jsou tam vyhlašované a zase jakákoliv koruna, kterou dostanete, je dobrá. Takže ve spolupráci s neziskovkou a tady doporučuju nějaké neziskovky seniory, anebo třeba nějaké stacionáře, pokud byste třeba chtěli dělat vzdělávání pro rodiče. To chceme dělat my, počítačové kurzy pro neslyšící a rodiče pečující o postižené děti. Už jsme nějaké peníze sehnali a tady máme právě požádáno přes to občanské sdružení. Tady je nějaký kurz trénování paměti, který děláme. Nadace O2 zase může žádat neziskovka, ale v knihovně můžete dělat, knihovně se může vlastně dělat cokoliv, vzdělávání, kultura pro jakéhokoliv, pro jakoukoliv cílovou skupinu, takže zase třeba vás napadne nějaký hezký projekt, který můžete podat na nadaci O2. ČSOB, poštovní spořitelná, zase vzdělávání a podpora sociálně a zdravotně znevýhodněných. A tady zase máte detaily, já to nebudu číst, můžete dostat až 70 000 a ta výzva bude teď v dubnu a je tam nějaká spoluúčast 50%, takže zase musíte naplánovat, to zaplatíte ze svýho. Nadace OKD, to je nová nadace, která existuje asi rok. Měli loni na jaře, loni na podzim uzávěrku a to je právě ta nadace, kam chodí těch 700 projektů, takže tam je obrovská konkurence. Je tam sice malá šance, ale Moravskoslezský kraj má obrovskou šanci 80%, že všechny peníze jdou do Moravskoslezského kraje a zbytek údajně do České republiky, nevím teda, jestli to dodržujou, ale v každé té výzvě mají asi 30 milionů korun. Takže ty peníze tam jsou, takže pokud byste třeba požádali tady, tak si myslím, že máte šanci. Tak a další možnosti, já mám třeba teď podaný projekt na vzdělávání knihovníků, protože nemám žádné peníze. Takže čekám teď každým dnem, kdy bude nějaké už vyhlášení výsledků. Takže jenom, že existuje nadace Sofia na vzdělávání různých cílových skupin. Světluška, znáte Anetu Langerovou, takže na podzim bude mít uzávěrku. Už o ní vím teď, takže připravuju projekt pro naše oddělení pro handicapované nějaké nákupy. Potom existuje například Česko-Německý fond budoucnosti, tam teď taky připravují projekt na digitalizaci našeho fondu balneologické literatury. A zase, tam je ideální, pokud děláte Česko-Německý, tak aby tam bylo nějaké setkávání, spolupráce a přeshraniční kontakty. Samozřejmě určitě víte, že existuje nadace knihoven, kterou vlastně vytvořila nebo
ta vznikla ve Středočeské vědecké knihovně v Kladně. A pokud, to si myslím, že byste možná mohli využít, pokud budete plánovat nějaké studijní cesty nebo stáže knihovníků, tak nevím, jestli vám zaplatí asi půlku z hlavy, to nevím. My jsme tam taky žádali a dostali jsme. A mám pocit, že tam je i docela málo projektů, takže tady máte velikou šanci. Pokud budete chtít někam vycestovat, třeba jeden, dva lidi z knihovny, tak si můžete požádat. Tam je uzávěrka, myslím, na konci dubna, brzy nebo duben. Taťána Kuchařová určitě znáte, pánové určitě znají i dámy. Tam už jsme je taky o něco připravili, o nějaké peníze, už nám něco dali. Teď už tam máme další projekt, takže Taťána Kuchařová si udělala nadaci a strašně moc se zaměřuje teda na tu sociální oblast a vypadá to, že se zaměří finálně na seniory. Uvidíme, co vymyslí, ale mám pocit, že se tam jako směřuje podpora seniorů. Ale nám dali peníze na tlumočení pro neslyšící, takže už jsme nějaké peníze čerpali na začátku roku. Potom existuje konto bariéry, ty nám taky teďko dali nějaké peníze na počítačové vzdělávání pro neslyšící, že abyste věděli zase, pokud budete dělat nějaké kurzy, že třeba bariéry podporují toto vzdělávání. Tak, to bylo k těm finančním zdrojům. Máte nějaké otázky? Dotazy? Ne, nemáme. Takže můžu teda k té poslední části, to snad i stihneme, tak to je fajn. V té poslední části bych jsem chtěla jenom tak nějak jako vám předat nějaké zkušenosti s tou samotnou realizací projektu. To znamená, co mě se třeba osvědčilo, s čím jsem se setkala, nebo co vám doporučuju, pokud budete realizovat projekty. Většina nadací nebo operačních programů má takzvanou tu povinnou publicitu, to znamená, že všude musíte dávat loga jejich. Třeba máte každý týden angličtinu, tak každý týden na té angličtině, kde sedí těch 10 knihovníků, vašich kolegů, tam musí být vlaječka, kurz trvá 2 roky, že jo? Když tam přijde kontrola, vlajka tam není, tak máte problém a tak dále. Takže publicitu určitě dodržujte a může přijít přepadová kontrola a zjistí, že tam nemáte ty vlajky, tak skutečně budete mít problém. A ten hlavičkový papír je tady z toho důvodu, protože pokud budete dělat nějaký projekt, který má vyloženě nějaké tyhle ty nacionále, je tam povinné logo, je tam povinná hláška, tento projekt je spolufinancován z Evropské unie a tak dál. Je tam povinný třeba i nějaký kontakt, webová stránka Evropského sociálního fondu a tak dál. Tak není nic jednoduššího. Já jsem samozřejmě taky na to přišla, nevím jestli včas, udělat si hlavičkový papír a všechny dokumenty v rámci toho projektu prostě udělat si hlavičkový papír na všechny dokumenty, to znamená na objednávku, na smlouvu, na třeba děláte nějaký leták, že je akce, pozvánka a tak dále. Všechno na ten hlavičkový papír. To je víceméně důležité u těch evropských projektů. Oni to vyžadují, tak jenom abyste viděli, že to je takové docela pěkné řešení a vy to máte vlastně z krku. Když ten projekt běží, tak samozřejmě je nějaký tým toho projektu, ten tým někdo vede, dělají se to nějaké zápisy, prezenční listiny, tady jsem napsala i prezenční listiny z akcí, pokud budete dělat nějaké vzdělávací akce nebo tiskové konference, cokoliv, vždycky prezenční listina, protože to je vlastně doklad o tom, kolik lidí tam bylo a popřípadě odkud, třeba z jaké knihovny nebo z nějakého média a tak dále. Takže ty prezenčky, a zase na těch prezenčkách musí být všechna ta loga, všechna ta povinná publicita. Mně se stalo, když jsem dělala to vzdělávání knihovníků, že jsme tam rozdávali nějaké knížky, nějakou odbornou knížku knihovnickou a samozřejmě já jsem ji rozdala, měla jsem prezenčku a potom, když se projekt uzavíral, tak oni se najednou vzpomněli, že je předávací protokol, že jo, toho, že jsme předali ty knížky. Ale já jsem naštěstí teda napsala na tu prezenčku už tenkrát, dnes byla předána kniha, jo. A já jsem si říkala, no ale já nemám žádný předávací extra protokol, to vás v tu chvíli vůbec nenapadne, když to děláte poprvé, tak to prostě rozdáte, lidi jdou domů a knížky jsou pryč. Takže jenom abyste věděli, my jsme to potom teda nějak dali dokupy, oni nám to i uznali, abyste viděli, že cokoliv, i mimo projekty, cokoliv budete komukoliv dávat, tak se nechte podepsat. Já už to teďko taky vím. V rámci evropských projektů všechno musí být vyfocené. Takže
všechno fotit, pak ty fotky tisknete, to je docela drahá věc, když teda potom dáváte do těch monitorovacích zpráv. Takže jenom abyste věděli, pokud zapomenete něco vyfotit, tak máte problém, protože ta akce vlastně není zdokumentovaná. Takže potom si musíte vymyslet něco jako fotky jsme omylem smazali, nebo něco takového. To jsem si už taky jednou vyzkoušela. Tak, pokud děláte třeba 2-3letý projekt, tak doporučuji vést deník projektu, to znamená, to jsem si vedla já. Veškeré důležité akce, to je jedno, jestli to byly schůzky týmu, nějaké vzdělávací aktivity, kontroly z toho našeho, kdo nám dává ty peníze z úřadu práce, vlastně peníze šly přes úřad práce v rámci toho projektu vzdělávání knihovníků. Všechny tyhle ty termíny si pište, protože 3 roky je opravdu dlouhá doba a takhle pohodlně kouknete do toho vašeho seznamu a řeknete, tiskovka byla na podzim v říjnu, 5. října a máte to zjištěné, ale pokud byste to neměli na nějaké jiné, na jednom papíru, tak máte problém, protože to vlastně nemůžete třeba vůbec dát dohromady. Tady je strašně důležitá věc, to čerpání rozpočtu. Tam se ještě takový vykřičník. Protože nám se třeba taky stalo, mluvím z praxe, že jsme si třeba dali do toho vzdělávacího projektu hezkých 50 tisíc na publicitu. A tam je důležité co? Já to tam teda mám napsaný. Tam je důležité tu položku čerpat. Jak? Postupně. Protože když ten projekt je 2letý, a vy si potom měsíc předem, před koncem vzpomenete a řeknete si, ježiš, já tady v té položce ještě nemám vyčerpáno 30 tisíc, tak běžíte rychle do krámu, nakoupíte ty věci, no a co se vám stane, co myslíte? Oni vám to docela můžou dobře hodit na hlavu, protože řeknou, že to utracení, to fyzické utracení těch peněz už nebylo jakoby hospodárné a úsporné a už vám to třeba neuznají. To znamená, čerpejte ty položky postupně, aby se vám tohle nestalo. Pak se vám stane, že buď to nevyčerpáte, anebo to utratíte, ale oni vám to neuznají. Jakýkoliv problém máte, především v evropských fondech, vše, jakékoliv změny, problémy, hned zvedejte telefon nebo pište mailem. Musíte to většinou zkonzultovat s tím poskytovatelem dotace a spousta věcí oni vám musí schválit, než je vůbec uděláte, tak abyste jenom věděli, že to existuje a že si v tom projektu nemůžete dělat, co chcete, v žádném případě. A ještě jedna věc v evropských, vlastně v těch operačních programech, tam se to pořád navyšuje. Všechny dokumenty, které v tom projektu jsou, jsou na všechny monitorovací zprávy, všechny faktury, objednávky, smlouvy a tak dál. Všechno se musí takzvaně uchovávat po skončení projektu. Já mám pocit, že už to není 10 let, už to snad 15. Skutečně, ekonomicky říká, že už bude někde na hřbitově, když to s ním řeším, protože říkám, hele Jardo, musíš tady ten projekt, prostě si dej do krabice a dohlídni na něj. A on vždycky pošle do háje, protože řekne, že už za 15 let už bude. Už je tady takový důchodový věk, že už bude někde úplně jinde, tak nevím, jak to potom dopadne, jestli bude mít knihovna problém, ale jenom abyste věděli, že to skutečně existuje, že to funguje tak, že musíte 10-15 let po skončení projektu všechno prostě mít k dispozici, že to nesmíte skartovat, takže je to taková docela děsná věc. A tady jenom takovej na závěr, takový přehled, co nám se podařilo naší knihovně v Karlových Varech koupit z grantu, abyste věděli, že to jde. Takže jak jsem mluvila, dětské hřiště 400 tisíc, bibliobox 170 plus ta publicita, DVDčka 50, tlumočení pro neslyšící, to jsme dostali z Ministerstva kultury, potom jsme z toho dělali znakovku pro studenty, koupili jsme 15 kazeťáků, rozšířili jsme vlastně služby na našem oddělení, zvukové knihy, ty kupujeme každý rok. Potom jsme udělali 9 kurzů pro seniory, to bylo od prezidenta Klause. Získali jsme skoro 2 miliony korun na to vzdělávání knihovníků. Nemluvila jsem vůbec o internetizaci knihoven, kde jsme získali skoro 10 milionů korun. A vlastně jsme v rámci kraje připojili, vlastně v takovém projektu bylo připojeno asi 25 nebo kolik 30 knihoven, nebo já nevím, přesto dělala kolegyně, 20 nebo 30 knihoven bylo připojeno na internet. A samozřejmě jsme dělali nějaké přeshraniční projekty, takže tady vidíte, že to jde.
A já jsem jednou jsem si říkala, že to schválně spočítám, kolik jsme získali za těch 6-7 let. A skutečně jsme získali skoro 20 milionů korun. Takže abyste viděli, že to jde a že to jsou docela hezké peníze, aby to za to stálo, aby tam ten projektový manažer byl a ty projekty připravoval. Ještě poslední slide, co plánuje naše knihovna do budoucna a na co všechno peníze nemáme a potřebujeme je sehnat. Tak bychom chtěli dělat i počítačové kurzy pro handicapované. Plánujeme udělat univerzitu třetího věku. A potom potřebujeme peníze na digitalizaci balneologické literatury. Chtěli bychom pokračovat ve vzdělávání knihovníků Karlovarského kraje. Další znakovku pro studenty, tlumočení a akce pro seniory, jakékoliv. Tak, já jsem se dostala na konec. Doufám, že jsem vás moc nenudila. A já vám děkuju. Děkuju za pozornost. Doufám, že to šlo přežít ta přednáška. Doufám, že jsem tady ve vás probudila třeba nějaké nové touhy se stát projektovým manažerem. Děkuju.